A samozřejmě ještě dlužím start maršálem, tak jako vždy tady v Pardubicích, pan Jaroslav Kocek. Krásný dobrý den vám přeji z pardubického plochodrážního stadionu, kde začne seriál 3 významných plochodrážních závodů. Začínáme dnešním kláním, tedy druhým závodem mistrovství světa jednotlivců, tedy juniorů. Tímto závodem vás budu provázet s naším tradičním plochodrážním expertem Petrem Moravcem. Petře, přeji krásný den. Krásný den samozřejmě tobě i všem divákům České televize. Dnes začínáme v úvozovkách jen juniorským závodem, ale ty úvozovky jsou hodně velké. Ty uvozovky jsou hodně velké. Juniorští mistři světa, kteří vzejdou z těchto závodů, to jsou jezdci, kteří už během následujícího roku, dvou budou prohánět závodníky v seriálu Grand Prix. Bartoš Zmrzlik, loňský mistr světa, je toho nebývalým ukazem. No a myslíme si, že i ten dnešní závod bude naprosto a absolutně vyrovnaný a hlavně bojovný a ukáže to, co ty juniorský závody ukazují. To znamená uspokojit diváky. Ve startovní listině jsou dva čeští reprezentanti, Patrik Mikel a Eduard Krčmář. Eduard Krčmář v prvním závodě skončil těsně za hranicí semifinále. Dostane se tam dnes? Já tomu pevně věřím, že ho tam hlavně fanoušci tady u nás doma na české dráze, že ho tam doženou a hlavně myslím si, že Eda na to má a konec konců je to vicemistr Evropy z minulého týdne v kategorii do 21 let, takže pevně věřím tomu, že by to mohl dokázat. Jak je na tom Eduard Krčmář, to už zjišťovala naše reportérka Jana Niklová. Eduard Krčmář, to je pro českého diváka z dnešní startovní listiny určitě nejzajímavější jméno. Edo, jak se cítíte před dnešními závody? Tak já se cítím dobře, jedu na domácí dráze, trénink proběh bez problémů, tak uvidíme, no, teďka celý závody bojovat, aby všechno klapalo a myslím si, že to bude dobrý. Jaká je dráha? Dráha je taková klasická, jak vždycky na jako na ten víkend Zlatý Přilby, taková stejná, docela dobrá, pěkná. V minulém závodě vám obod uteklo semifinále, čeho se vyvarovat, aby to dnes vyšlo? Uteklo mě to obod, jelo se to v Anglii, tam mě ta dráha moc nevyhovovala, tak dneska prostě musím udělat co nejvíc bodů, abych se dostal do semifinále a pak bych chtěl ještě bojovat o finále. Ať se daří. Děkuju. Nám už se tady všechno připravuje k tomu, aby mohla být odjetá první jízda a právě Eduard Krčmář, se kterým Jana Niklová hovořila, nastupuje do této první jízdy s červenou přilbou. Má tam vedle sebe Bartoše Smektalu z Polska, Jacka Holdera z Austrálie a Joela Andersona ze Švédska. Eduard Krčmář tam má tedy velice tvrdou konkurenci, protože měli bychom si říct, že třeba Jack Holder je vlastně mladší bratr Chrise Holdera, tak ten je v průběžném pořadí mistrovství světa po tom prvním závodě na 3. místě. Petře, věříš Edovi, že z té vnitřní dráhy by mohl tuto jízdu vyhrát? Tak Eda si věří na této dráze, bylo to slyšet z toho rozhovoru. Věřme, že tomu tak bude a za malou chvíli, než ten závod odstartuje, tak už z něj úplně všechno spadne, protože ta nervozita samozřejmě tam v tuhle chvíli bude a teď už start maršár Jaroslav Kocek rovná závodníky nebo čeká na ten správný časový limit, protože ten čas byl vymezen a byl přesně dán do toho, aby jsme ten závod začali. Takže sledujme hlavně červenou dráhu Eduarda Krčmáře. Doufejme, že se mu podaří co nejlépe odstartovat a Eda měl doslova raketový start. Bude se tam snažit držet vedle sebe Poláka Smektalu, je zatím na prvním místě, takže to je krásný obrázek, který diváci, kteří přišli sem na pardubický plochodrážní stadion, vidí velice rádi. Eduard Krčmář drží tu vnitřní dráhu, zná pardubický plochodrážní stadion, ale teď se okolo něj přehnal Holder, jak už jsme řekli, bratr Chrise Holdera, dostal se na první místo. Eduard Krčmář v tom prvním závodě letošního seriálu mistrovství světa juniorů skončil na 9. příčce. Pouze jeden jediný bod ho dělil od semifinálové účasti, ale toto druhé místo, když za sebou drží Andersona a Smektalu, zatím není úplně tím nejhorším vstupem do tohoto závodu. Věřme, že Eduard Krčmář to druhé místo udrží. Ještě se může pokusit zaútočit na doposud vedoucího Holdera. Má na to ještě jedno kolo, ale v tuto chvíli to vypadá, že Holder našel tu správnou nejrychlejší stopu. Eda to zkoušel ještě po vnitřku. Uvidíme, jestli se pokusí zaútočit v té poslední zatáčce, ale ta vzdálenost už není příliš kontaktní, tak můžeme říci, že vítězem první jízdy je Australan Holder a druhý je Eduard Krčmář, takže
To je docela slušný výsledek, Petře, pro českého jezdce zatím v tuto chvíli. No a samozřejmě i díky tomu se sune v pořadí nahoru, protože ono se to nezdá, ale Jack Holder, který v tom prvním úvodním závodě v Kingstonu skončil na třetím místě, tak připsal 3 body. 2 body si připsal Eduard Krčmář. No a vzhledem k tomu, že Joel Anderson, kterému se ten první závod tak příliš nepovedl a skončil až na 14. místě, tak víceméně v tuto chvíli nebyl tím nejdůležitějším soupeřem Eduarda Krčmáře. To Bartoš Smektala, který byl před Eduardem Krčmářem v tom úvodním závodě, to samozřejmě už jiný soupeř byl, ale ten v této jízdě nebodoval a znamená to, že pro Edu Krčmáře je ten vstup do toho závodu zcela výborný. No a my jsme se věnovali Eduardu Krčmářovi v úvodu tohoto přenosu. No a nyní se podíváme na druhého českého závodníka v tomto závodě. Berme to tak, že Patrik Mikl, který pojede z té dráhy první stejně jako jel Eduard Krčmář, tak Patrik Mikl patří k té nastupující generaci. Je to závodník, který by měl zaujmout pozici těch našich zkušených juniorů, jako je Krčmář a Holub. No a dostal příležitost právě z tohoto důvodu v tomto závodě jako takzvaná divoká karta pořadatele. Jeho soupeři v této jízdě budou Rus Viktor Kulakov, který pojede z dráhy číslo 2 modrou přilbou. Bílou přilbu bude mít George Bates, Angličan, no a se žlutou přilbou pojede Max Fricke. To znamená, že 2 závodníci ze 4. a 5. místa průběžné klasifikace letošního mistrovství světa juniorů. Ten má 3 závody, v Pardubicích se jede ten druhý. Šampionát vyvrcholí za 14 dnů v Gdaňsku. Patrik Mikl to bude mít teda v té své první jízdě velice těžké, i když ta červená startovní pozice je dobrá, jak ukázal Eduard Krčmář, i když o Patriku Miklovi bychom si měli říct, že on je mužem nevyzpytatelných startů. Jeho starty nebývají úplně optimální. Tady to vypadá, že opět prokaučoval a Patrik Mikl je tedy na 4. místě. Do čela se dostal Viktor Kulakov, ten je zatím stále na 1. místě. Max Fricke, velká vycházející hvězda světové ploché dráhy, je zatím na 2. místě. Je tam velká tlačenice na 1., 2. a 3. příčce. Hodně tam spolu bojují Fricke a Bates. Tak můžeme sledovat tento souboj, ale i Patrik Mikl se snaží vybojovat alespoň ten jeden jediný bodník, který by byl za 3. místo, útočil tam na Bejce. Patrik Mikl teď vyčkává ve stylu, když se 2 perou, 3. se směje, kéž by českému reprezentantovi se podařilo tam dostat dopředu na 1. místo v čele, je zatím ale Kulakov, ten je už hodně vzdálený, Patrik Mikl už trošičku ztrácí v zatáčce, která přivádí jezdce do závěrečného kola. Ještě uvidíme možná souboj mezi Frickem a Kulakovem. Jsou to tedy 2 borci, kteří se perou o ty přední příčky v letošním mistrovství světa. Podívejme se, poslední zatáčka v čele této rozjížďky, zatím stále Kulakov, ale bude tady těsný dojezd, ale Kulakov vítězí před Maxem Frickem a Batesem. Patrik Mikl bohužel v té první jízdě bez bodového zisku. Ale potěšitelné je, že celou tu dobu s těmi soupeři bojoval. Podívejme se ještě jednou na ten start. Vidíte, že on nebyl tak nejhorší, ale zas na druhou stranu vezměme, že to, co jsme si o těch závodnících říkali, to každý z nich už dneska zkouší v britské lize. Viktor Kulakov samozřejmě jezdí ruskou ligu a také patří k těm hodně zkušeným závodníkům. Max Fricke Pardubice zná, když on zde v loňském roce vyhrál Zlatou stuhu, ten velký juniorský závod s 6 jezdci na dráze. V grafické podobě výsledek druhé jízdy. No a tady už se díváme na představení 3. jízdy dnešního závodu. No a tady je jasným favoritem Kristian Piešček, který je vedoucím jezdcem průběžného pořadí světového šampionátu a je to závodník, který pardubickou dráhu má velice dobře přečtenou a podívejte se, Kristian Piešček tam šel také do čela, i když se tam na něj hodně tlačí Lambert ze 2. příčky, ale Piešček je opravdu velice dobrým závodníkem, vždyť on je mistrem České republiky juniorských dvojic z roku 2014, tehdy jel s Václavem Milíkem. Je to také jezdec extraligového klubu Zlatá přilba Pardubice, takže na zdejší dráze má velmi dobře natrénováno.
a jede si tedy pro vítězství ve své první jízdě, ale je tam velký souboj mezi Lambertem a Rissem. Eric Riss, to je syn bývalého velmi dobrého plochodrážního závodníka Gerda Risse. Eric Riss prokazuje své velmi dobré výkony nejen na krátké ploché dráze, ale také na dlouhé ploché dráze, kde už ví, jaké je to stát se mistrem světa. Ale podívejte se tady, Eric Riss promanévroval a propadl se až na 4. příčku. Náskok Kristiana Pieščeka je doslova bombastický a vypadá to, že pokud pojede celý závod v této fazóně, bude horko těžko hledat konkurenty. 2. příčku obsadil Lambert, 3. Hansen a až 4. projel cílem Eric Riss. Viděli jsme jízdu, ve které se nám představili dva vedoucí jezdci v té průběžné klasifikaci, to znamená Kristian Piešček a Robert Lambert. Ještě jednou se podívejte speciálně na start Pieščeka, který skutečně odjel od té liney zcela skvěle. No a pak byl velice zajímavý ten souboj mezi Lambertem a mezi Rissem, zejména v těch úvodních partiích této jízdy. No a Riss, byť tuto dráhu také zná, on je jezdec, který umí jezdit hodně na těchto velkých drahách. Konec konců, on se možná zítra stane mistrem světa na dlouhé dráze. Podívejte se ještě jednou na ten výsledek. V této jízdě se mu to nepovedlo, skončil na místě 4. No a teď už se díváme na grafiku, která nám ukazuje, jací jezdci nám nastoupí do 4. jízdy. V ní by měl být největším favoritem se žlutou přilbou jedoucí Polák Předpelsky. Ten zatím se drží na 8. místě, ale podívejme se, na startu nám zůstal Adam Ellis. Zřejmě přetržený řetěz nebo nějaký jiný, i když tam vidím možná prázdnou pneumatiku. Je to hodně daleko, ale pokračuje nám trojice jezdců. V čele je Dmitrij Berže, který jede s červenou přilbou a je na tom 1. místě. Dmitrij Berže je 20letým Francouzem, je to mistr světa na trávě do 125 kubických centimetrů, takže závodník, který opravdu od těch mladických krůčků sbíral velmi dobrá umístění a své tituly a vypadá to, že Dmitrij Berže si dojede pro 3 body za vítězství. Za ním je tam samozřejmě velký souboj o to 2. místo a to svádí Mikael Andersen společně s dalším závodníkem, i když Mikael Andersen teď se propadl na to 3. místo, svádí to právě s Polákem Předpelským. Trošičku se nám ty vzdálenosti mezi jednotlivými závodníky roztáhly. Startmaršál Jaroslav Kocek má šachovnicový praporek ve své ruce a ten nám signalizuje, že Dmitrij Berže se stává vítězem této jízdy právě před Mikaelem Andersenem a Pavlem Předpelským. Ano, Dmitrij Berže, na kterého se díváme a díváme se i na jeho start do této jízdy, už nevítězí jenom v závodech na dlouhé dráze, kde se mu v některých závodech mistrovství světa proklatě daří. Daří se mu i na klasické dráze. Minulý týden se v dodatkové jízdě stal mistrem Evropy právě v souboji s naším Eduardem Krčmářem. Tady vidíme, jak zcela suverénně porazil své soupeře a ne žádné špatné soupeře Pavla Předpelského a tím posledním, který přijel do cíle, byl Michael Andersen. Elise jsme v cíli neviděli. Po prvním závodě patřilo 3. průběžné místo Jacku Holderovi. Well, Jack, first heat and 3 points. You like the track? Yeah, track's good. I just really wanted to make a good start and get out in front, and I managed to do that. So, get the nerves out the way now. So, yeah, should be good. You're losing like 7 or 6 points to get to the very top. You think it's doable? Yeah, of course it is. I wouldn't be here if it wasn't. But the other 2 boys in front of me aren't going to slip up. So, I just got to be on my game, and hopefully they make a few mistakes and I can pounce on it. Good luck. Thank you. Jack Holder říká, že dráha se mu líbí, to, do čeho se pustil, samozřejmě tomu věří. Průběžně je na 3. místě, ztrácí nějakých 6-7 bodů na vedoucí duo Piešček a Lambert, ale říká, že si je vědom toho, že jsou to dobří jezdci a je to tedy na něm. Bude to jeho hra snažit se urvat co nejvíce bodů sám za sebe a doufat, že jeho soupeři klopítnou a povolí mu přiblížit se po druhém závodě tedy na
ty úplně nejvyšší stupínky. První jízdou byl spokojený, jak se mu povedla. Říkal, že klíčové bylo dobře odstartovat, to se mu povedlo a tím, že se držel vepředu, tak mu to samozřejmě pomohlo k zisku prvních 3 bodů a říká, že teď je důležité setřást ze sebe ty nervy a předvést to, co umí. No a toto je jízda, kde nastoupí 2 čeští reprezentanti, Patrik Mikl i Eduard Krčmář. Jako soupeře tam budou mít Roberta Lamberta a Pavla Předpelského. Je to jízda, ve které by Eduard Krčmář mohl zabodovat. Robert Lambert měl z první jízdy 2 body, Pavel Předpelský 1 bod, ale uvidíme, jak to českým reprezentantům půjde a vypadá to velice dobře. Eduard Krčmář je na prvním místě, to je obrázek, který vídáme velmi rádi. Patrik Mikl je zatím na 4. příčce, Pavel Předpelský se tam tlačí na českého reprezentanta, zezadu tam jde také Robert Lambert, ale věříme, že Eduard Krčmář má dobrou fazonu v tom dnešním závodě a vypadá to, že by si mohl jet pro 3 body, když závodníci jsou zatím pouze ve druhém kole, tedy v úzovkách pouze ve druhém kole. Pavel Předpelský je zatím na 2. místě, tlačí se tam na českého reprezentanta Eduarda Krčmáře. Má za svými zády ale Roberta Lamberta, takže nemůže volit tu vyloženě bojovnou stopu v souboji o to první místo. Teď Eduard Krčmář na protilehlé rovince získává mírný náskok a vypadá to, že do posledního kola bude výjíždět s náskokem zhruba nějakých 10 metrů a to už je velice dobrá situace pro českého reprezentanta. Mohl by si připsat 3 body k tomu, co získal v té první jízdě. V první jízdě vybojoval Eduard Krčmář 2 body a vypadá to, že Eduard Krčmář jede první vítěznou rozjížďku v tomto závodě a to je nádherné. Druhý projel cílem Polák Předpelský, 3. Robert Lambert a Patrik Mikl jako divoká karta tohoto závodu. Bohužel bez bodového zisku, ale pro Patrika Mikla je to hlavně o sbírání zkušeností. Hlavně se podívejme na to, že to vlastně byla jízda 3 mužů, kteří měli z té první jízdy 2 body a podívejte se, že Patrik Mikl se v tom úvodu držel i takového závodníka jako je Robert Lambert a to je závodník, kterému zatím patří 2. místo v průběžné klasifikaci. O to je úspěch Eduarda Krčmáře v této jízdě větší, protože dokázal porazit 2 závodníky, kteří jsou za ním v té průběžné klasifikaci a to se počítá. Dostáváme se pomalu, ale jistě k 6. jízdě. No a tady musíme hledat jasného favorita Kristiana Pěščeka. Kristian Pěšček jede s modrou přilbou, je tam po pravici startmaršála Jaroslava Klocka. Disciplinovaně stojí, vedle něj je s bílou přilbou Bartoš Smektala, tudíž 2 polští reprezentanti a podívejte, jak raketový start tam sice měl Pěšček, ale teď se nechal vyvést Andersenem ven. Jeden z jezdců tam zavrávoral, je to právě Andersen, ztratil kontakt s tou absolutní špičkou. Joshua Bates tam bojuje s Kristianem Pěščekem, je to nádherná bitva na tom prvním místě. Je to tlačenice, všichni 3 jezdci mají šanci být vepředu, ale Kristian Pěšček ukazuje svoji zkušenost, ukazuje svým soupeřům záda a projíždí nám cílem druhého kola na prvním místě, za ním Joshua Bates a Bartoš Smektala na 3. místě. Andersen tam udělal drobnou chybu hned ve výjezdu z první zatáčky a ztratil s konkurencí. No a jak je vidět, tak Kristian Pěšček, když se nemusí s nikým přetahovat, má velmi rychlou stopu nalezenou na této dráze a my budeme hlavně svědky souboje o to 2. místo mezi Batesem a Smektalou. Zatím je na tom lépe Bates, ale Smektala se na něj tlačí. Všichni už míří k šachovnicovému praporku, je tu poslední zatáčka. O vítězství Kristiana Pěščeka nikdo nepochybuje. Druhý projíždí cílem Bates a 3. Smektala. Opět nádherná jízda. No a těšme se na opakované záběry, zejména po startu té jízdy, protože to, co tam předvedl Bates, no to byla paráda a skutečně zas na druhou stranu musíme usoudit, že Pěšček zřejmě kráčí za titulem letošního juniorského mistra světa zaslouženě, protože i přesto, co Bates provedl a skutečně podívejte se, tam moc místa nebylo. A přesto on to zvládl, vyjel z té zatáčky první, no ale na konci prvního kola už vládl muž, který vládne i průběžné klasifikace mistrovství světa, to znamená Kristian Pěšček.
Teď se dostáváme k jízdě s pořadovým číslem 7 a jsou tam 3 borci, kteří mají na svém kontě po 3 bodech. Dmitrij Berže, Viktor Kulakov a Jack Holder. Těžko se tady, Petře, hledá zcela jasný favorit. Ano, já si myslím, že Jack Holder to v tom rozhovoru s Janou Niklovou řekl velice dobře. On našel tu výhodnou stopu, věří si a myslím si, že čerpe i z toho, co mu o této dráze řekl jeho bratr a je to navíc obrovská šance pro něho se prosadit v tomhletom závodě a samozřejmě vezměme to tak, že Robert Lambert té předchozí jízdě ztratil. No a uvidíme, který z těch jezdců bude neporaženým stejně jako Kristian Pěšček. V detailu jsme tam viděli Viktora Kulakova, režie si vybrala tohoto jezdce, ale ten neměl úplně nejlepší start. Dmitrij Berže s modrou přilbou šel do čela, je tam velký souboj o druhou příčku a podívejte se, jak to tam posadil Hansen a máme tam pád jednoho ze závodníků, červené vlajky tady jsou a ten pád postihl Viktora Kulakova. Zapíchl se tam pod mantinely, doufejme, že to nebude nic vážného. Ještě jednou se na to můžeme podívat. Byl tam kontakt s největší pravděpodobností s Dmitrijem Beržem. Hlavně, aby byl zraněný jezdec, tedy respektive padlý jezdec Viktor Kulakov, co nejdříve zdrav. No a výsledkem nehody, kterou jsme viděli, je neúčast Viktora Kulakova, naštěstí ne kvůli zranění, ale kvůli tomu, že byl z této rozjížďky vyloučen, jelikož si sám škrtl o zadní kolo Dmitrije Beržeho. Uvidíme tedy rozjížďku pouze ve 3 jezdcích. Bude tam tedy Dmitrij Berže, který získal 3 body a bude tam Jack Holder, který v první jízdě taktéž získal 3 body. Společně s nimi tam je Patrik Hansen, kterého sledujeme tady s červenou přilbou. Ten neměl tu první rozjížďku úplně dokonalou, získal v ní jeden jediný bod, ale zase na druhou stranu teď v této jízdě má dostatek prostoru, aby šel dopředu, ale ten start se mu povedl velice dobře, dostal se na první příčku právě před Dmitrijem Beržeho a Jack Holder tam útočí ze 3. místa. Dmitrij Berže na 2. příčce, v čele Patrik Hansen, tedy jezdec, od kterého bychom to nejméně v tomto složení čekali. Jede tedy na první příčce a drží oba dva své soupeře za svými zády. Patrik Hansen postoupil do mistrovství světa juniorů z kvalifikace, která se jela tady v Pardubicích ze 3. místa. Tam vybojoval tedy 3. příčku a ukazuje i tady, že mu zdejší trať svědčí. Dmitrij Berže na 2. místě a Jack Holder, se kterým hovořila Jana Niklová, je až na 3. příčce a takovémto pořadí budou závodníci zatím najíždět do posledního kola této 7. rozjížďky. V čele tedy stále Patrik Hansen, ale podívejte se, Dmitrij Berže to nevzdává, snaží se tam ještě na něj dotáhnout za měsíčního svitu, ale vypadá to, že Patrik Hansen tuto rozjížďku už vyhraje. Je to 17letý Dán, který patří k nejmladším jezdcům v mistrovství světa a ukazuje, že mládí tady může být plusovým faktorem. No a samozřejmě dělá radost Hansi Nilsenovi, světové legendě, současnému manažerovi dánského týmu, který je v hledišti a i on mívával takovéto starty. Podívejte se na to, jak se mu povedl a ono po výšce start na Dmitriho Beržeho je skutečně unikum. To se mu povedlo a Hansen přijel a vlastně vyřešil takovou malou tajenku, protože po 2. sérii je absolutně jasné, že budeme mít jenom jednoho neporaženého jezdce, protože Hansen vlastně de facto porazil 2, kteří 3. jízdu vyhráli. No a 2. sérii rozjížděk nám zakončí jízda s pořadovým číslem 8, ve které bude s tou červenou přilbou startovat se startovním číslem 4 jedoucí Joel Anderson. Vedle něj bude Max Fricke. 3. pozici od vnitřní strany oválu drží Erik Rys. No a 4., tedy žlutou přilbu, bude mít na své hlavě Adam Ellis. To je tedy čtveřice, která bude startovat v této rozjížďce. A já osobně jsem zvědavý na Erika Ryse, který zatím má na svém kontě 0 a od něj čekám v tomto závodě hodně. Co ty, Petře? Já si myslím, že Erik Rys samozřejmě může překvapit, ale
Max Fricke bude v této jízdě podle mého názoru tím úspěšnějším, ale to samozřejmě budeme vědět za minutu a pár vteřin. Max Fricke tedy startuje s modrou přilbou, zaměříme se na něj, jaký bude mít start. A vypadá to, že mu to vyšlo, nechal za svými zády Joela Andersona i Erika Risse. Erik Riss to tam ještě zkouší po vnější straně, ale před Erika Risse se protáhl na druhou příčku Joel Anderson. V čele nemáme tedy nikoho jiného než Maxe Frickeho. A Max Fricke volí vnější stopu a daří se mu tedy po té vnější stopě jet velmi dobře. Získává si mírný náskok, jeho výkony jsou tady velmi dobré. Vždyť Max Fricke je vítěz loňské zlaté stuhy. Je to také jeden z největších objevů letošní sezóny v rámci polské extraligy. Když už hovoříme o tomto jezdci, který vede tuto rozjížďku, tak bychom si měli říct, že on už loni jel mistrovství světa juniorů a skončil celkově na 6. místě. Tady vede suverénně před Joelem Andersonem a na třetí příčce jezdí Erik Riss a vypadá to tedy, že když už startmaršál Jaroslav Kocek bere do ruky šachovnicový praporek, že už by se nám nic nemělo změnit na tom, že tuto rozjížďku vyhraje Max Fricke, druhý projel cílem Joel Anderson a třetí příčku obsadil Erik Riss. Takové je tedy pořadí 8. jízdy Adam Ellis bez bodového zisku. Ten první jízdu nedokončil, teď má další nulu, takže Adam Ellis se drží v závěru toho startovního pole. Když se podíváme na tabulku průběžného pořadí tohoto závodu, po 2 sériích v čele je Kristian Piešček, jediný neporažený závodník. Posléze je tam trojice jezdců, kteří mají po 5 bodech a je potěšitelné, že mezi touto trojicí je i Eduard Krčmář. No a toto už je grafika výsledků té předchozí jízdy, tedy 8. rozjížďky. No a tady už je zmiňovaná tabulka, která hovoří o tom, že vlastně Kristian Piešček je jediným neporaženým. No a nás může těšit, že Eduard Krčmář je mezi těmi, kteří ztratili jenom 1 bod. Na divokou kartu startuje v závodě druhý z Čechů Patrik Mikl. Patriku, jaká to je pro vás zkušenost účastnit se závodu mistrovství světa? Tak určitě zkušenost je to velká, protože být na startu s nejlepšími jezdci světa, to je taky hodně dá na psychiku. Jak technicky prostě zkoušíme, to všechno zkušenost pro nás velká, jak pro mě, tak pro mechaniky, pro tátu, pro strýce. Takže já do toho jdu jak do tréninku a každý je porazitelný, takže uvidíme. No. Zatím po 2 rozjížďkách čekáte stále na první ukořistěný bodík. Je v něčem problém? No, problém je ve mně, bych řekl teda. Byl jsem trošku psychicky rozhozený, starty mi moc nešly, ale všechno to dolaďujeme a snad to půjde, no. Ať se daří. Děkuju. No a tuto další sérii rozjížděk, tedy třetí sérii rozjížděk, začíná jízda s pořadovým číslem 9 a my budeme držet palce závodníkovi s číslem 1 a bílou přilbou, tedy Eduardu Krčmářovi. Eduard Krčmář si tam ještě šteluje spojku, aby měl co nejlepší start, jak už jsme si řekli. Eduard Krčmář letos získal titul juniorského vicemistra Evropy, ale mohl být i mistrem Evropy. On se vlastně o ten titul rozjížděl až v dodatkové jízdě a v ní skončil na 2. místě, takže dívejme se na českého reprezentanta, jak jemu vyjde start z té 3. pozice. Snad by mohl mít dobrý, rychlý výjezd, i když pod ním je Adam Ellis, ten je tam na 1. místě. Naopak Patrik Hansen se tam tlačí z vnějšku na Eduarda Krčmáře. Teď se Eduard Krčmář nechal hodně vyvést, snaží se hledat tu rychlou stopu a teď by to mohlo poslat pod Adama Ellise. Ne, ten se vrátil k vnitřní lajně a udržel si tu 1. pozici, ale Eduard Krčmář za sebou vede 2 borce, Patrika Hansena a také Joshuhu Bejce. I ty 2 body by mohly být dobré pro českého reprezentanta, ale musí hodně odrážet ten útok ze 3. pozice. Patrik Hansen tam hodně kouše. Patrik Hansen v tom dnešním závodě už 1 rozjížďku vyhrál, tedy tu druhou. Začal 1 bodem, pak si připsal 3 body. Zatím to vypadá, že Eduard Krčmář ještě nehodil flintu do žita v souboji o 1. místo za Adamem Ellisem. Snaží se škrtat tu vnitřní lajnu, sami vidíte, jak tam práší to bílé označení, ale vypadá to, že Adam Ellis si drží velmi dobře tu svoji linii a podívejte, jak na Eduarda Krčmáře tam ještě v posledních okamžicích zaútočil a bohužel se mu ten útok povedl, tedy Patrik Hansen.
Patrik Hansen v poslední zatáčce odsunul českého reprezentanta Eduarda Krčmáře na 3. místo, což je velká škoda, protože Eda bojoval a pak přijít o to 2. místo a 2 body v poslední zatáčce, to musí hodně mrzet. Určitě to mrzí speciálně, protože Edovi se ten start povedl. Bohužel jenom o něco lepšího měl Adam Ellis a to možná rozhodlo, ale vidíte sami, jak jsou juniorské závody nesmírně vyrovnané. Adam Ellis do této chvíle neměl ani bod a najednou má 3 a má ho vlastně v souboji s 2 jezdci, kteří před chvílí v té předchozí sérii dokázali své jízdy vyhrát. Ale nic není ztraceno, těch 6 bodů, které v tuto chvíli Eduard Krčmář má, jsou vynikající. Je to po tomto výsledku této jízdy. No a jsme u jízdy s pořadovým číslem 10. Tady by měl být největším favoritem Dmitrij Berže, který pojede s bílou přilbou. Ten má po 2 jízdách na svém kontě 5 bodů. Polák Bartoš Smektala má 1 bod. Tento muž, kterého sledujeme, je Patrik Mikel, úspěšný český junior. Zatím je bez bodového zisku. Je to jediný ze závodníků v této jízdě, který nemá bodový zisk. Tady Patrik Mikel ukázal, kde je jeho největší slabina, to už jsou starty. On pak, když se dotáhne na závodníky, tak dokáže předjíždět. Tady se snažil s Bartošem Smektalou bojovat o to 3. místo. Věřme tomu, že Patrik Mikel to nevzdá a zkusí vybojovat ten 1 bod. Dostal by se vlastně na bodovou úroveň polského reprezentanta a Bartoše Smektaly, ale mezi tím na 1. místě bojuje Dmitrij Berže společně s Erikem Rysem. Teď je na tom lépe Dmitrij Berže, ale Erik Rys to nevzdává. Zkouší to tam po vnitřní straně nasunout. Dmitrij Berže udržel tu 1. pozici, je tady nádherná bitva o 1. a 2. místo. Ze 3. příčky se tam snaží natlačit Bartoš Smektala. Bohužel Patrik Mikel už trošičku ztratil. Teď budeme zvědaví, jak dopadne v posledním kole ten souboj o 1. příčku. Dmitrij Berže zatím tahá za ten další konec provazu. Vypadá, že je na tom lépe, drží za svými zády Erika Ryse, ale Erik Rys má ještě poslední zatáčku, aby se pokusil dostat na 1. místo, ale už to vypadá, že se mu to nepovede. Dmitrij Berže vítězí před Erikem Rysem a Bartošem Smektalou. Viděli jsme souboj 2 mužů, kteří to už, jak už jsme kolikrát v tomto přenosu říkali, umí proklatě na dlouhé dráze. Teď jejich souboj samozřejmě rozhodoval start. Podívejte se, ten měl sice vynikající Rys, podívejte se a až příliš je na tom startu znát, jak Patriku Mikelovi ten start nevyšel. Je to ale skutečně jenom o psychice. Já si myslím, že v Patrikovi je síla a je nějaká budoucnost. No a tady už sledujeme souboj jak francouzského, tak německého jezdce mezi sebou, ze kterého vzešel tento výsledek 10. jízdy. No a 11. jízda bude také velice zajímavá. Uvidíme, jak se podaří Maxi Frikemu, ten jede z červené dráhy. Vedle něj stojí Robert Lambert, je tam také Jack Holder a Michael B. Andersen. To je tedy čtveřice závodníků, kteří jsou připraveni na start rozjížďky s pořadovým číslem 11. Bílou přilbu sledujeme Jacka Holdera po 1. vyhrané jízdě. V té 2. dojel až na 3. místě. Samozřejmě musí se soustředit na ten start, protože další bodový výpadek by pro něj mohl znamenat ohromnou ztrátu v tom souboji o medaile. V konečném účtování letošního mistrovství světa Max Fricke skvěle odstartoval, ale Robert Lambert se tam protáhl ze 2. příčky před něj, tedy ze 2. startovní pozice. Na 3. místě se drží Michael B. Andersen, no a až 4. příčku zatím v tuto chvíli okupuje Jack Holder. Pro Jacka Holdera je to tedy velké zklamání, ale Jack Holder tam na Andersena hodně tlačí, bude se snažit zajet alespoň ten 1 bod. Přitom Jack Holder neměl úplně nejhorší start, držel se tam v té skupince, teď to tam pouští po vnitřku, dostal se na úroveň Michaela B. Andersena a vypadá to tedy na 2 dvojičky. Ta první bojuje o 1. místo, zatím je tam na tom nejlépe Max Fricke před Robertem Lambertem a druhá Jack Holder už se dostal před Michaela B. Andersena. To vše v nájezdu do závěrečného kola. Udrží tedy Fricke 1. příčku a Jack Holder tu 3. To je otázka v tom souboji 2 dvojic. Vypadá to, že Max Fricke natahuje tu svoji vzdálenost na 1. místě.
Jack Holder naopak si drží tu třetí příčku a druhý tedy dojíždí Robert Lambert. Závodníci dojeli vlastně v tom pořadí, v jakém byli srovnáni u startovacího zařízení. Ale nebylo to tak v celém průběhu jízdy. Podívejte se, na start té jízdy ten měl Fricke vynikající. Fricke šel ven, klasicky chtěl si udržet lineu, ale dostal se od ní, no a závodník, který bojuje o titul mistra světa, Robert Lambert, ten toho využil. No a tady asi to byla ta největší chyba, kterou Lambert udělal, neudržel motocykl té přímé jízdě na dráze, no a toho už tak zkušený závodník, jakým bezesporu Max Fricke je, využil. No a tuto jízdu vyhrál. Ještě jednou výsledek 11. jízdy. Třetí sérii rozjížděk nám uzavře jízda s pořadovým číslem 12 a ta bude hodně nabitá. Jede v ní doposud neporažený Kristian Piešček. Jede v ní Pavel Předpelský, jeho polský krajan, který má 2 dvojky na svém kontě, 2 druhá místa. Chtěl by také vyhrát. Joel Anderson má 1 a 2, no a zajímavé bude, jak se vyrovná s touto jízdou Viktor Kulakov. Ten první rozjížďku vyhrál, ve druhé upadl, byť bojoval velice tvrdě. Když Viktor Kulakov má co nahánět a Viktor Kulakov startuje do této jízdy se žlubou a volí na rozdíl od všech svých soupeřů vnější stopu, která není v tom výjezdu úplně nejrychlejší. Nejrychleji se jeví stopa Pavola Předpelského. Viktor Kulakov tam bojuje s Kristianem Pieščekem. Kristian Piešček je zatím na 2. místě za svým krajanem Pavlem Předpelským, ale tlačí se tam také Viktor Kulakov. A podívejte se, Kristian Piešček to zkouší na 1. místo. Vypadá to, že opravdu tu zdejší dráhu zná velmi dobře, jako by znal každý kamínek, i když těch kamínků v natáčce u Depa je relativně hodně. Když jsem se tam byl podívat při tréninku na jednotlivé závodníky, tak to tam letalo 106 a nádherná bitva mezi Kulakovem a Pieščekem. Zatím je na tom lépe Piešček na tom 2. místě. Ten, kdo jede na 1. místě, ten se o tuto bitvu příliš nestará, protože Pavel Předpelský má už drobný náskok. Důležité bude, jak za ním dopadne tedy Kristian Piešček či Viktor Kulakov. Kdo z nich to bude na tom 2. místě? Můžeme říci, že Pavel Předpelský tuto jízdu už vyhraje, zkouší to tam Viktor Kulakov ještě velmi tvrdým útokem na Kristiana Pieščeka, ale ten uhájil druhou příčku, připsal si 2 body a stále zůstává v čele průběžného pořadí tohoto závodu. No a řekněme si, že v mistrovství světa juniorů právě gratuloval Piešček svému druhému přemožiteli, protože on v tom prvním závodu, který se jel v Kingslandu, ztratil pouze 1 jediný bod. No o ten druhý přišel po startu této jízdy, ve které Předpelský měl lepší start, zavřel Pieščeka, no a ten pak měl ještě v celém průběhu té jízdy, na což se v těchto chvílích díváme, problémy s Viktorem Kulakovem. Výsledek 12. jízdy. No a po výsledku 12. jízdy se podíváme na to, jak jsou na tom jednotliví zástupci v průběžném pořadí dnešního závodu. První Dmitrij Berže, Kristian Piešček a Max Fricke, to jsou 3 jezdci, kteří ztratili po 1 jediném bodu. Český reprezentant Eduard Krčmář je na děleném 5. a 6. místě s Patrikem Hansenem. Oba mají po 6 bodech. 2 vítězství a 1 druhé místo, to je zatím výsledek Maxe Fricka. Well, Max, you lost so far only 1 point. Are you satisfied with your performance tonight? Yeah, made a couple of changes after my first one, and so far it's worked out pretty good. Just keep it coming so far. Try and pick up as many points as you can before the final. Good luck. Cheers. Max říká, že dnes opravdu jediný bod ztratil v té první jízdě, potom se rozhodl učinit několik změn na motorce, změnili nastavení a je teď spokojený s tím, jak to probíhá. Říká, že je hlavně důležité udržet to nasazené tempo a pozbírat před finále co nejvíce bodů, co to jde. A další sérii rozjížděk nám začíná opět jízda, ve které můžeme držet palce českému reprezentantovi. Eduard Krčmář si tam u mantinelu kope pozici pro to, aby se jeho motocykl mohl pořádně opřít do toho materiálu.
Eduard Krčmář potřebuje získat co nejvíce bodů, i když systém juniorského závodu mistrovství světa je stejný jako systém mistrovství světa klasického, tedy seriálu Speedway GP. Eduard Krčmář má na svém kontě zatím 6 bodů. Pokud by se mu tuto jízdu podařilo vyhrát, měl by být postupujícím do semifinále. Pokud by byl druhý, bez ohledu na výsledek té závěrečné jízdy, by měl velkou šanci postoupit, protože řekněme si, že s 8 body se sice ještě nemusí postoupit na 100%, ale většinou ve většině závodů těch 8 bodů na postup stačí. Takže počkáme, jak Eduardu Krčmářovi se bude dařit v této rozjížďce. Díváme se na něj, startuje od mantinelu se žlutou přilbou a vypadá to, že si tam ten materiál nakopal velmi dobře, protože je tam v kontaktu, ale teď trošičku promanévroval, chtěl se tam dostat zpátky na vnitřní stopu. Ten start po rovině byl raketový, ale nájezd do té zatáčky širokého pardubického stadionu nebyl dokonalý a Eduard Krčmář bohužel je na posledním místě. V čele je Erik Rys, za ním na druhé příčce Mikael B. Andersen a český reprezentant Eduard Krčmář stíhá ze 4. místa alespoň Viktora Kulaková. Viktor Kulakov je velmi tvrdým soupeřem, který dokázal zde dnes jednu jízdu vyhrát. Eduard Krčmář se tlačí na tu trojici, která je před ním, ale ta trojka mu trošičku poodjíždí. Nevím, zdá se mi, jakoby v tuto chvíli ten motocykl Eduarda Krčmáře nepodával úplně 100% výkon, protože podívejte se, na těch rovinách mu soupeři poodjíždějí. On tam rovná ten motocykl ze zatáčky podstatně později než všichni soupeři, měl by mít rychlejší výjezd, ale tady to vypadá, že Eduard Krčmář si nepřipíše žádný bodový zisk, což je velká škoda. Vítězí Erik Rys před Mikaelem B. Andersenem a podívejme tady po pohledu na krásná děvčata. Eduard Krčmář projel cílem jenom z povinnosti, jelikož se bojí, že by ten jeho motocykl nedojel. Jak se říká, dojetá nula je lepší než výpadek. Petře, co ty by si řekl k výkonu Edy? Tady to vypadalo ještě dobře. To vypadalo dobře, ale soupeři B v té zatáčce byli podstatně dřív a myslím si, že právě start té jízdy, ne myslím, ale jsem o tom přesvědčen, že start rozhodl. Eda byl tak trošku zklamán, protože on ví, že teď ta šance postoupit bude daleko těžší, protože v té poslední jízdě ho čeká Fricke, a Pěščík a to po tomto výsledku je hodně složité. A jsme u 14. jízdy, která bude také hodně nabitá. Máme tam Pavla Předpelského, který má na svém kontě 2 druhá místa a 1 vítězství. Max Fricke, ten je na tom lépe, ten má 2 vítězství a 1 druhé místo. No a 3 výsledky, rozličné výsledky, tam má Hansen, který má 1 třetí, 1 první a 1 druhé místo. Společně s nimi je tam Bartoš Smektala, kterému ten dnešní závod příliš nevychází, má zatím na svém kontě 2 body za 2 třetí místa. Tady sledujeme právě Bartoše Smektalu a to se mi zdá, že by mělo být posouzeno jako letní start. I když červená světla nesvítí, Bartoš Smektala vystartoval nejlépe, jede na prvním místě, ale on opravdu vylétl o hodně dříve než soupeři. Max Fricke zatím na druhém místě, když Max Fricke se při nájezdu do druhého kola dostal na první příčku. Fricke je tedy první před Bartošem Smektalou, na 3. místě stále Hansen. No a 4. příčka patří Pavlu Předpelskému, doposud jednomu z těch jezdců, kteří byli hodně vepředu. Pavel Předpelský měl na svém kontě 7 bodů, potřeboval by alespoň ten 1, případně 2 k tomu, aby mohl slavit postup. A podívejte, ale tady je nádherný souboj mezi Bartošem Smektalou a Hansenem. Patrik Hansen to zkouší na tu druhou příčku. Smektala se otáčí, ale drží druhé místo. Vypadá to, že Bartoš Smektala, pokud neudělá žádnou chybu v té poslední zatáčce, mohl by svého soupeře udržet, ale ten se nevzdává. Patrik Hansen teď půjde ještě na vnitřek, ale vnitřní kraj si drží Smektala. Teď vyjíždí, vyváží svého soupeře a Smektala dojíždí na druhém místě za Maxem Frickem.
Takže z hlediska vítěze žádné překvapení, ale ten souboj o druhé místo byl krásný. Celý ty závody, nebo celé ty závody jsou nádherné. Je vidět, že ty junioři mají zcela vyrovnané jízdy. Škoda, teď tady nebylo v tomto záběru vidět úplně na jezdce s červeným povlakem, který měl skutečně raketový start, ale já si myslím, že on se spíš do startu trefil, než že by to byl letný start. A myslím si, že Christina Turnbull, anglická rozhodčí, která dnes juniorům tady vládne, myslím si, chybu neudělala, že tu jízdu nezastavila. Start je vždy alchymii úspěchu. No a dobrý start Bartoši Smektalovi vynesl 2 body ve 14. jízdě. No a v 15. jízdě je největší hvězdou Kristian Pěšček, který už na svém kontě má 8 bodů. Velmi by ho mohl kousat Jack Holder. Jack Holder jede s modrou přilbou, Kristian Pěšček s bílou. To by měl být tedy takový ten double souboj o vítězství a vítězství v této jízdě a ono se to potvrzuje i po startu. Holder šel do čela, Kristian Pěščík je zatím na druhém místě, ale po vnější straně zkouší nalézt skulinu vedle svého soupeře, ale Holder si drží stále tu první pozici. Oba dva borci se nechávají vyvážet ven, možná by toho mohl využít Adam Ellis, který je za nimi v těsném kontaktu, ale teď přichází rozhodující útok v této jízdě Kristiana Pěščíka, který se dostal před Holdera, ale Holder mu to vrací, nebo respektive snaží se mu to vrátit. Oba dva jsou těsně vedle sebe. Je to nádherná bitva o první místo. Teď tahá za delší konec provazu Kristian Pěšček. Jack Holder zatím na druhém místě. Je vidět, že mu jeho bratr poradil velmi dobře, ale technické problémy Kristiana Pěščeka odsunují na odstoupení z této rozjížďky a o první místo se najednou začíná prát Adam Ellis s Jackem Holderem. Jack Holder je na prvním místě. Velká smůla pro Kristiana Pěščíka, který už ale s největší pravděpodobností do semifinále dnešního závodu postoupí. Vítězem jízdy se stává Jack Holder a Adam Ellis. Škoda, že ta bitva nebyla ještě o jedno kolo delší, protože Holder s Pěščekem předváděli velice krásný souboj a je vidět, že Holder se z toho vítězství raduje. Podívejte se na Kristiana Pěščeka, podívejte se na jeho start, byl skutečně ukázkový. Kristian dlouho této jízdě vládl, byť to bylo až po výjezdu z této zatáčky. No a bohužel nepovedlo se mu, jak se říká, dotáhnout to vedení do konce, protože technika byla proti. A myslím si, že to hodně vyrovnalo mistrovství světa juniorů pro letošní rok, protože ten výsledek jízdy a řekněme si Patrik Mikel v něm získal první bod v tomto závodě, šampionát hodně zamotal. Čtvrtou sérii rozjížděk nám uzavře jízda s pořadovým číslem 16, která by alespoň podle bodových zisků mohla být hodně vyrovnaná. Objevuje se tam Robert Lambert, který jede s červenou přilbou, ten má na svém kontě 5 bodů. Dalším jeho velmi dobrým a velkým soupeřem by měl být Dmitrij Berže, který má na svém kontě 8 bodů. Jak už jsme si řekli, ta osmička by teoreticky mohla už v tuto chvíli stačit na postup do semifinále dnešního závodu, ale z hlediska průběžného pořadí mistrovství světa se počítá každý bod, tudíž každý bod je důležitý. Není důležité pouze postoupit do semifinále vyhrát či dojet druhý a posléze zabodovat ve finále. To je důležité pouze pro ten jeden jednotlivý závod. Pro závodníky jsou důležité body a je jasné, že Joel Anderson, který zůstal na startu s motocyklem odstaveným pro technickou poruchu, žádný bod nezíská. Dmitrij Berže naopak ukazuje roli největšího favorita, je na prvním místě a velká bitva tam je mezi Robertem Lambertem a Joshua Batesem o to druhé místo, takže my budeme hlavně sledovat jezdce s modrou přilbou Batese a s červenou Lamberta. To je nádherná bitva o druhé místo, tedy o 2 body. Dmitrij Berže si jede před svými soupeři ve velkém náskoku. Nemusí ho příliš zajímat, co se děje za ním, ale Robert Lambert společně s Joshua Batesem tam svádí nádhernou bitvu. Lépe je na tom Robert Lambert. Nic to ale nemění na tom, že v čele této jízdy
je Dmitrij Berže, který také do posledního kola najíždí s velkým náskokem. Je to 20letý závodník z Francie, jak už jsme si řekli, mistr světa na trávě 125. On byl také neporažený v kvalifikaci v mistrovství světa juniorů v Belleville, no a tady ukazuje také skvělou formu. Tuto jízdu vyhrává před Robertem Lambertem a Joshuou Batesem. No a Berže samozřejmě má radost, protože až budeme účtovat po skončení celé té série, budeme účtovat i poté, co teď jste viděli nádherný záběr, teda nádherný pro oko diváka, který to sleduje. Samozřejmě Joel Andersen už tak nadšen z toho řetězu, který letěl z jeho zadního kola, určitě nebyl. Viděli jste poměrně hezký souboj v to druhé a třetí místo, ale suverénem této jízdy byl Dmitrij Berže. Dmitrij Berže získal v této jízdě 3 body, Robert Lambert 2, to znamená, že se nedotáhl a nevyužil toho, co Kristian Pěščík ztratil. No a podívejte se na průběžné pořadí po 16. jízdě, které slibuje nesmírně zajímavé vyvrcholení závodu. Dmitrij Berže v celém závodě zatím ztratil jediný bod. Dmitrij, how is possible only 1 point lost today so far? What's so great? Yeah, it's a great night for me so far, and I make a good start. So yeah, it's a good night for me. I have a gate 3 on next one, so I hope I can make a good start again. Good luck. Thank you. Dmitrij Berže říká, že dnes je to pro ně opravdu výborný večer. Podařilo se mu 3krát zvítězit, jednou dojel jako druhý. Podle volby pozice doufá, že se mu podaří i v té další rozjížďce, která následuje už po kratičké této pauze, urvat co nejvíce bodů a pokud možno zvítězit i v té další jízdě. První jízda 5. série je velice důležitá pro českého reprezentanta Eduarda Krčmáře, ale on tam má opravdu velmi dobré soupeře. Má tam první 3 jezdce průběžného pořadí toho dnešního závodu. Má tam Maxe Frickeho, Dmitrije Beržeho a Kristiana Pěščíka. Kristian Pěščík je stále při tom svém bodovém zisku vedoucím jezdcem průběžného pořadí mistrovství světa. On měl před tímto závodem relativně velký náskok před zbytkem pole. Pouze Lambert mu šlapal na paty, ale Lambert dnes získal o 1 bod méně než Kristian Pěščík. Tudíž Pěščík vede právě před Lambertem o 2 body. No a teď držme palce Eduardu Krčmářovi, který pojede s červenou přilbou. Vedle něj s modrou je právě Max Fricke, Dmitrij Berže má přilbu bílou a Kristian Pěščík, vedoucí jezdec průběžného pořadí mistrovství světa, má žlutou přilbu. Eduard Krčmář teď bojuje doslova o všechno. Eduard Krčmář má na svém kontě 6 bodů. Chtělo by to nejlépe 2 body alespoň, aby získal, ale ten jeho start nebyl vůbec dobrý. Propadl se na pomezí 2. a 3. místa, drží alespoň 3. místo, ale má za svými zády, teď už ne za svými zády, ale má před sebou Kristiana Pěščíka a vypadá to velice špatně pro českého reprezentanta Eduarda Krčmáře. Zatímco v čele jede Max Fricke, který drží za svými zády Dmitrije Beržeho. Oba dva před touto jízdou měli shodně 11 bodů, takže rozhoduje se mezi nimi o vítězi základní části tohoto závodu a vypadá to, že Max Fricke by mohl být vítěz té základní části. Držme palce Eduardu Krčmářovi, který jede na 4. místě. Potřeboval by alespoň ten jeden jediný bod, aby mu zůstala alespoň nějaká teoretická šance, protože jelikož má na svém kontě 6 bodů, se 6 body se postupovat v takovémto systému závodu nedá. To by musela být ohromná souhra okolností a tak v tomto závodě s největší pravděpodobností nenastane. V čele stále Max Fricke, za ním na 2. místě Dmitrij Berže, tedy první 2 jezdci dnešního závodu. Na 3. příčce Kristian Pěščík, vedoucí jezdec průběžného pořadí mistrovství světa, a Eduard Krčmář se bohužel s účinkováním v dnešním závodě loučí nulovým bodovým ziskem. Celkem má na kontě 6 bodů a i když nám zbývají ještě 3 jízdy do konce základní části, tak teď můžeme říci, že jsme Edu viděli v tomto závodě naposledy.
Zřejmě ano a je to škoda, protože si myslím, že nepředvedl špatný výkon. Podívejte se, ta reakce na tom startu nebyla špatná, ten pohled, který jste teď viděli, ten skutečně dával spíše zapravdu tomu, že Eda odjel od toho startu výborně, ale bohužel v tom výjezdu z té první zatáčky, nebo lečeno už v nájezdu do ní, přece jenom Berže a Pieščík i Frike byli lépe. Tato jízda a výsledek této jízdy rozhodl také o vítězi té základní části toho závodu, protože Max Frike porazil Dmitrije Beržeho, Max Frike obsadí první místo a Dmitrij Berže druhé. Kristián Pieščík, ten musí čekat na další výsledky. Eduard Krčmář zřejmě v závodě skončí. No a toto už je 18. jízda, do které nám nastoupí závodníci, kteří ještě vlastně všichni mohou postoupit. Lambert má na svém kontě 7 bodů, Smektala 4, ten by se 7 v případě vítězství mohl postoupit, no a Viktor Kulakov a Adam Elís mají po 5 bodech, takže vítěz této jízdy by měl postoupit do semifinále toho dnešního závodu. Kdo to bude, na to si budeme muset ještě malou chvíli počkat. Startmaršál Jaroslav Kocek, ta malá ještě rovná Adama Elíse. Všichni už jsou připraveni a počkáme si tedy, komu nejlépe vyjde start. Adam Elís sice se rovnal nejdéle, ale nevystartoval nejlépe. Na první pozici jde Smektala, z vnějšku se přes něj přehání Lambert, ale Smektala tu první příčku drží. Teď se Lambert zkouší dostat na vnitřní stranu a dostává se tudíž na první místo. Lambert měl do těchto chvil z této čtveřice nejvíce bodů na svém kontě, měl 7. Je to závodník, který je druhý v průběžném pořadí mistrovství světa. Měl by tedy ukázat, že to myslí velmi vážně se soubojem o titul mistra světa a drží za svými zády Bartoše Smektalu. Viktor Kulakov, jak jsme měli zprávu od Jan Niklové z Depa, byl potom pádu otřesený, měl velké problémy, ani se mu nechtělo jít na rozhovor. Říkal, že mu příliš ten dnešní závod nevychází a také to ukazuje, že je na 3. místě a o to 3. místo se ještě musí prát s Adamem Elísem. Vypadá to, že tedy Lambert vyhraje tuto jízdu, dojede si pro první místo Bartoš Smektala, za ním na 2. místě to se také stává a 3. příčku vybojoval Viktor Kulakov, připisuje si alespoň tedy ten 1 bod. On po tom svém pádu získává vždy po 1 bodu a je to pro něj velké zklamání. Robert Lambert, britský závodník, se dostává mezi ty nejlepší. Je zatím na 3. místě průběžného pořadí toho dnešního závodu a druhý je v tabulce průběžného pořadí mistrovství světa. On se vlastně v tuto chvíli dělí o první místo, Jiří, protože má o bod více než Pieščík. V tom prvním závodě o bod s ním prohrál, takže Robert Lambert je v tuto chvíli vlastně, byť je zatím na tom 2. místě, protože tak vybíhá statistika, ale to je výsledek 18. jízdy a Robert Lambert míchá kartami. Jsme u 19. jízdy, ve které jsou závodníci, kteří mají velkou šanci na postup. Je to Jack Holder, který má na svém kontě 8 bodů, ten už by měl být jasným postupujícím. Eric Rys má 6. To je ta naděje pro českého reprezentanta Eduarda Krčmáře. Pavel Předpelský má na svém kontě 7 bodů a Joshua Bates má body 4. Takže toto bude jízda, která má jakous takovou teoretickou šanci ještě pro Eduarda Krčmáře. Pokud by Eric Rys skončil na posledním místě, ale Eric Rys zatím drží 3. příčku v této rozjížďce. O tu druhou bojuje Jack Holder, který je tedy zatím na tom 2. místě. No a ve vedení je jezdec s bílou přilbou Pavel Předpelský, tedy polský reprezentant na 1. místě. Podívejme se, jak je na tom Eric Rys. Teď to vypadá, že se propadá dokonce na 4. místo. Uvidíme, jestli ta naše předběžná matematika a odhady nám ještě něco ukážou. Ten závod dnes je tak vyrovnaný, že tam bude několik závodníků, kteří budou mít podobný počet bodů a ten podobný počet bodů
bude možná rozhodovat v tom, kdo postoupí a nepostoupí. Startmaršál Jaroslav Kocek drží v ruce žlutý prapor s křížem. Znamená to, že závodníci jsou v posledním kole. No a v tom posledním kole je na tom nejlépe zatím Pavol Předpelsky, druhý Jack Holder, třetí Joshua Bates, no a Eric Ries je zatím tedy na 4. místě. Eric Ries měl před závodem 6 bodů. No a pojďme se podívat, jak to bude tedy vypadat to průběžné pořadí po této 19. jízdě, tedy předposlední jízdě základního rozpisu. Je tam hodně závodníků, kteří mají 6 bodů, je mezi nimi i Eduard Krčmář. Dělí se to tam okolo toho 8. místa, vlastně od 8. místa jsou tam 4 závodníci, kteří už teď mají 6 bodů. K nim může ještě někdo přibýt z té 20. jízdy, takže vlastně účtovat se bude až po té 20. jízdě. Ale bohužel teď se mi zdá, že my jsme si přáli, aby Eric Ries nedojel, protože to by bylo to, co by zřejmě pomohlo Edu Krčmářovi. Mám strach, že rozhodne to, že Eduard Krčmář s Erikem Riesem v té 13. jízdě prohrál. Ano, skutečně ta 13. jízda byla pro Krčmáře. No a poslední jízda základního rozpisu bude poslední jízdou také pro divokou kartu tohoto závodu českého reprezentanta Patrika Mikela. Patrik Mikel do této jízdy nastoupí s červenou přilbou. Vedle něj bude s modrou přilbou Mikkel B. Andersen z Dánska. Pak tam se startovním číslem 11 a bílou přilbou bude Patrik Hansen a žlutou přilbu má v tuto chvíli Joel Anderson. Patrik Mikel tam bojuje jako lev, drží se zatím v tuto chvíli na 3. místě, ale na první příčce je Mikkel Andersen, za ním Patrik Hansen, takže to je dvojice v čele a sledujme velký souboj Patrika Mikela, který se sice nechal předjet Joelem Andersonem, ale samozřejmě svému soupeři nechce dát nic zadarmo, snaží se tam ještě dotáhnout na ty nejlepší 3 borce, kteří jsou před ním. Patrik Mikel tedy jede na posledním místě v čele Andersen, za ním na 2. místě Hansen a ze 3. příčky se tam tlačí Anderson. Je tam velká bitva o to 1. místo právě mezi Andersenem a doposud v těchto chvílích vedoucím jezdcem s bílou přilbou Hansenem. Vypadá to, že Hansen ke svým 7 bodům chce připsat další 3, dostal by se na 10 bodů a už teď v tuto chvíli jsou tam 3 10bodový, takže Andersen by se dostal právě mezi ty 3 10bodové, byl by 4. 10bodovým a to se také stává. Vítězem této jízdy není nikdo jiný než závodník se startovním číslem 14 a tím je Mikkel B. Andersen. Máme po 20 jízdách, když se podíváme na tu 8, která by měla být postupující, tak my sice stále tady máme ještě Eduarda Krčmáře na tom 8. místě, ale to je bez přepočtu, jelikož jsou tam 4 jezdci se 6 body, takže v dnešním závodě se dá postoupit i se 6 body. Nevím, Petře, jestli už se ti podařilo spočítat, kdo je tím 6. šťastným, tedy 8. šťastným s těmi 6 body. Myslím si, že to je Eric Ries, který skutečně tím, že tu jízdu dojel a měl 0, tak bohužel na český úkor postoupil do toho semifinále. Eduard Krčmář opět ve 2. závodě mistrovství světa juniorů získal 6 bodů a končí před branami semifinále. Edo, je to zklamání? Určitě je to zklamání, no. Chtěl jsem jet vejš, protože začátek závodu se vyvíjel dobře, ale co k tomu můžu říct, že jsem to prostě zkazil dneska já sám, no. Nějaká technická závada, nebo proč jste ty poslední 2 jízdy měl bez bodového zisku? Tu předposlední jízdu jsem prostě neodstartoval, chtěl jsem to složit na lineu, ale jelikož to tam složili všichni 3 přede mnou, tak už jsem nemohl nic udělat. A tu poslední jízdu jsem se nějak zahrabal od startu 1. metr, pak už to jakž tak šlo, ale všichni mě zavřeli a dneska ta dráha nebyla moc jako na předjíždění. Je to tedy aspoň možnost potrénovat na další? No, tak doufám, že zítra to bude lepší, ale pro mě nejdůležitější ten závod byl dneska, to jsem trochu pokazil, tak ještě máme jeden závod, tak to bude lepší v tom Polsku. Ať se daří. Děkuju moc. První semifinále je tedy před námi a můžeme sledovat čtveřici
jezdců Hansen, Fricke, Piešček a Lambert. Piešček s Lambertem, tedy závodníci s bílou přilbou a se žlutou přilbou, bojují o vedení v průběžném pořadí mistrovství světa. Proto si i Lambert hodně připravuje svoji pozici, aby vyzrál na Kristiana Pieščeka. Podívejte se, jak jsou oba dva borci od sebe hodně vzdáleni. Piešček se natlačil na Maxe Frickeho. Max Fricke také zde prokazuje dobrou formu a Max Fricke jde do čela. Kristian Piešček za ním na druhém místě a Lambert je až na místě 4. Vypadá to tedy pro Pieščeka velmi dobře, protože kdyby postoupil on sám, tedy sám, respektive nepostoupí, sám bez Lamberta, myslím, kdyby postoupil do finále tohoto závodu, mohl by získat nějaké výraznější body, ale každý chvilku tahá pilku a Piešček se ze druhého postupového místa propadl na příčku 4. V čele je Max Fricke, kterému pardubická dráha jako vítězi loňské zlaté sluhy velmi dobře svědčí. No a teď bude záležet na tom, jestli udrží svoji pozici Patrik Hansen, dánský reprezentant, za sebou drží Lamberta a tudíž oba dva vedoucí jezdce průběžného pořadí mistrovství světa odstavuje od finálové účasti. Tím by se zase celý světový šampionát mohl zdramatizovat, jelikož dva jezdci, kteří jsou na prvních 2 místech, by měli v tom dnešním závodě o 1 jízdu méně než ti další špičkoví. K těm dalším špičkovým musíme počítat i Frickeho, který po prvním závodě byl na 5. místě a vyhrává tuto jízdu. No a společně s Hansenem postupuje do finále. Petře, pro mě je to trochu překvapení. Co pro tebe? Je to překvapení, byla tam hrubá chyba Kristiana Pieščeka, který vlastně ještě v prvním, druhém kole postupoval. Podívejte se na to, ten výjezd měl velice dobrý, ale tady udělal hrubou chybu na začátku toho druhého kola. Vytáhl se ven, což toho samozřejmě jeho soupeři využili. No a je to takové překvapující, nebo je to překvapující výsledek semifinále, protože oba dva jezdci, kteří vévodili průběžné klasifikaci, vypadli. Postupuje Max Fricke a Patrik Hansen. No a ve druhém semifinále uvidíme se žlutou přilbou závodníka, který odsoudil do role nesemifinalisty Eduarda Krčmáře. No a tím závodníkem je Erik Rys. Tady ho sledujeme, dělá si prostor u mantinelu. Po jeho levici pojede Jack Holder s červenou přilbou, tam vidíme Poláka Předpelského. No a podíváme se také na jezdce s modrou přilbou a tím není nikdo jiný než Dmitry Berger z Francie. To je tedy čtveřice pro druhé semifinále a tato čtveřice svede opět souboj o 2 postupová místa. Když se podíváme na vyrovnanost dnešního závodu, v tuto chvíli si netroufnu říci, kdo z těchto závodníků by měl být na tom prvním a kdo na tom druhém místě. Skvěle jede v dnešním závodě Berger. Dobré výkony ukazuje i Předpelsky. Holder, ten na tom není úplně dobře a Rys je jezdec, který je velice nevyzpytatelný, ale jede z té nejhorší, tedy ze žluté dráhy zvnější a také je na posledním místě na první příčce Dmitry Berger, o kterém jsme říkali, že má v tom dnešním závodě velice dobrou fazonu. Za Dmitrym Bergerem jede Jack Holder, který by tedy mohl si spravit chuť po tom, jak mu nevycházely některé ty rozjížďky. On nepostupoval z té pozice zcela jasného postupu, měl tam velké rezervy v tom dnešním výkonu a ty rezervy bych chtěl zužitkovat, protože Pavel Předpelsky se tam na něj tlačí a tam je ten největší souboj o to druhé postupové místo. Vypadá to, že Dmitry Berger má takovou fazonu, že soupeřům ujede. Jack Holder trošičku získává náskok před Pavlem Předpelským, ale Pavel Předpelsky to tam zkouší, dotahuje se na svého soupeře. Erik Rys tedy už něco málo ztrácí, s Erikem Rysem to vypadá, že nepostoupí, postoupí naopak Dmitry Berger a teď se rozhodne v poslední zatáčce, zda postoupí Pavel Předpelsky a nebo Jack Holder. Lépe to vypadá pro Jacka Holdera, který nenechal svému soupeři místo a Jack Holder se stává druhým postupujícím po Dmitry Bergerem. Takže máme už zcela jasné pořadí, máme finalisty, víme, kdo tam postoupil. V finále bude Berger, Holder, Hansen a Fricke.
Ještě jednou se podívejte na start Dmitry Beržeho, který skutečně hned po výjezdu z té první zatáčky svého soupeře Pavla Předpelského zavřel. No a protože Pavel Předpelský nakonec dojel na místě 3., je vyřazen a obsadí v tomto závodě 5. místo. Dmitry Berže a Jack Holder postupují do finále, no a finále to už bude souboj o všechno, kde se body nepočítají. A jsme u závěrečné jízdy druhého závodu mistrovství světa juniorů na krátké ploché dráze. Máme zde finále pardubického klání a do něj postoupili Hansen, Fricke, Berže a Holder. Podle bodových zisků v dnešním závodě by měly být velkými favority Fricke a Berže. Ti měli 17 bodů, respektive 16 bodů. Hansen a Holder pozbírali po 12 bodech, ale vítězem závodu se nestává ten, kdo nazbírá nejvíce bodů, jak už tady náš plochodrážní expert Petr Moravec předeslal. Vítězem závodu je vítěz finále, takže klidně i Hansen či Holder, kteří mají na svém kontě v dnešním závodě po 12 bodech, se mohou stát vítězi tohoto závodu. Samozřejmě můžou, ale o nejvíc bude bojovat muž s bílou přilbou, s modrou přilbou, na kterého jsme se dívali, Max Fricke, protože ten, když vybojuje 1 bod, tak se stane mužem, který povede mistrovství světa. Při tom 1 bodu by měl totiž stejně jako Robert Lambert, a protože by měl lepší výsledek v tomto závodě, byl by to on. Ale jakmile získá 2 i 3, osamostatní se na čele průběžné klasifikace. Za minutu budeme vědět víc. Přitom Fricke ztrácel před tímto závodem na čelo velkých 8 bodů, ale teď potvrzuje slova našeho plochodrážního experta Petra Moravce, ale dostal se na malou chvíli do čela, nyní se propadl na 4. místo, to finále je velmi, velmi vyrovnané. Nevím, jestli tam udělal nějakou jezdeckou chybu, nebo jestli mu zastávkoval jeho stroj, ale Fricke se tam cpe po vnitřku, už je na 2. místě před Hansenem. Hansen mu vrací ten útok. Je tam ohromná bitva o 2. příčku, zatímco v čele jede muž s bílou přilbou Dmitry Berže. Berže v dnešním závodě zatím má na svém kontě 16 bodů. Za ním je na 2. místě Hansen a 3. je Max Fricke. Jak už jsme si řekli, Maxi Fricke mu stačí tento bod, aby se posunul do čela průběžného pořadí mistrovství světa. Byť by v tom čele mistrovství světa měl stejně bodů jako druhý vedoucí jezdec, ale rozhoduje vždy v případě takovéto schody výsledek toho posledního závodu, a ten poslední závod má Max Fricke, tedy ten dnešní závod má Max Fricke lepší než Pěšček a Lambert, kteří nepostoupili. No a vítězem tohoto závodu se stává Dmitry Berže před Hansenem a 3. příčku obsazuje Fricke. Dmitry Berže tedy může slavit, on ten první závod neměl příliš dobrý, ale tentokrát už mu to vyšlo velmi dobře. Berže slaví po druhé během 1 týdne. Před týdnem slavil vítězství v mistrovství Evropy. Dnes se poměrně dotáhl na čelo mistrovství světa. Ale mužem, který vede šampionát, je v tuto chvíli Max Fricke. Tady vidíte tu chybu, která ho málem stála to vedení, protože tam se musel vracet ze 4. místa. Nádherné souboje o body ve finále a vítězné gesto vítěze této jízdy Dmitryje Beržeho, který si ke svým 16 bodům připsal další 3 a ten dnešní závod končí se ziskem 19 bodů. Je to pro něj tedy opravdu velký úspěch. Je to závodník, který se narodil 5. února 1996. Jemu se tedy v letošní sezóně hodně daří, což ukazují i tyto finálové výsledky. Diváci po jednom z finálových závodů mistrovství světa juniorů odcházejí, ale určitě si najdou cestu na pardubický stadion. Dále i vy zůstávejte u obrazovek České televize, nabídneme vám další plochodrážní závody, jako je Zlatá stuha a Zlatá přilba. Určitě bude na co koukat. Zatím tedy nashledanou. Nashledanou při ploché dráze.